Lodní smyčka neboli loďák se váže na kůlu. Do pravé ruky si vezmu konec uzláku a levou rukou podložím uzlák. Obtočím kolem kůlu a z pravé ruky předám konec do levé a protáhnu. Konec si předám zpátky do pravé ruky a podložím uzlák, ale tady, ne na tom volném konci, ale tady na tom, na této části. A zase obtočím kolem kůlu a protáhnu konec. Tak to vypadá loďák. Loďák se používá na přivázání lodí ke kůlu, protože jak je takhle dvojitý, tak se nevysmíkne a drží pevně.